Dobrý den, paní primářko. To jste vy. To jsem ráda, že vás vidím. Můžu vám nějak pomoct? No, ono to nestartuje. Já nevím, čím by to mohlo být. Jestli to je tím mrazem nebo vlhkem. Víte, já opravdu nevím. Tak otevřte kapotu. No jo. Vy tomu rozumíte? Ukažte. Je odpojený kabel. Vážně? Jo, to se pozná. A podle čeho se to pozná? To se pozná podle zvuku starter. Aha. Teda vy jste šikovný, ale opravdu. A nic jiného už tam není. Ne, to je v Jestli to pořádku. třeba není v karburátoru nebo tak, ne? A mám to zkusit? Můžete to zkusit. Nastartovat. Klidně to zkuste. Jo, tak já to zkusím. Počkejte, prosím vás, já bych jinak si nevěděla rady. Čekám. Je to bezvadný. Tak za tohle vás zvu na výlet.